Tísňové telefonní volání je nejrozšířenější způsob přivolání pomoci. Je službou státu pro občana. Funguje nepřetržitě pro všechny, bezplatně a na celém území státu, ve všech telefonních sítích a ze všech koncových hlasových zařízení. 150. Hasičský záchranný sbor ČR Číslo tísňového volání 150 je určeno k oznámení požáru, živelných pohrom, havárií a nehod Tedy všude tam, kde je nutné provádět záchrané nebo likvidační práce. Hašení, vyprošťování, likvidace nebezpečných látek a podobně. Je odbavováno na operačním a informačním středisku hasičského záchraného sboru ČR společně s tísňovým číslem 112. 155. Zdravotnická záchraná služba. Číslo tísňového volání 155 je určeno pro volání při náhlé poruše zdraví, úrazu nebo nehodě se zdravotnickými následky. Je odbavováno na zdravotnickém operačním středisku zdravotnické záchranné služby. 158, policie České republiky. Číslo 158 je určeno pro volání při narušení veřejného pořádku a bezpečnosti, při vzniku trestných činů a při potřebě šetření dopravních nehod nebo usměrňování bezpečnosti a plynulosti silničního provozu. Je odbavováno na operačním středisku policie ČR. Ve větších městech se lze dovolat i na linku 156, obecní nebo městskou policii. 112. Jednotné evropské číslo tísňového volání. Číslo 112 je určeno k oznámení jakékoliv mimořádné události, zejména pokud ji bude řešit více složek integrovaného záchraného systému nebo volající neví, které národní číslo tísňového volání použít. Je určeno také cizincům. Umožňuje odbavení kromě jazyka českého i v jazycích anglickém a německém. Je odbavováno na operačním a informačním středisku hasičského záchraného sboru ČR společně s tísňovým číslem 150. V mobilních sítích lze volat i bez SIM karty nebo s nulovým kreditem. V mobilních sítích lze pro volání využít kterékoliv sítě v dosahu telefonu. Ale pozor! Každé volání je zpětně dohledatelné a o všech voláních existují záznamy. Za zlomyslné volání může být volající potrestán pokutou až 100 000 korun. Dokonce může být řešeno jako trestný čin. Při předávání zprávy uvádíme, co se přesně stalo a jakého je událost rozsahu. Například, co je ohroženo nebo zasaženo, kolik je obětí. Kde se událost přesně stala? Adresa, obec, ulice, číslo popisné nebo orientační, číslo silnice, kilometr, směr jízdy, bližší určení ve volném terénu. Informace o sobě, Uvedeme své jméno a číslo telefonu, z něhož voláme. Telefon nezavěšujte jako první, kdyby se vás chtěli záchranáři ještě na něco zeptat. Může nastat situace, že si okamžitě nemůžeme vzpomenout, kterou událost na které telefonní číslo oznámit. Nemusíme mít obavu. Zavoláme-li na kterékoliv výše uvedené telefonní číslo, zpráva bude předána tomu, komu náleží. Konec konců k mimořádné události, kdy jsou ohroženi lidé, výjíždějí většinou tyto záchranné složky společně.